Slečno Patřová, jestli tenhle záznam najdeš, tak z ní nebuď smutná. Každá cesta jednou končí. Aby bylo jasno, plout vesmírem s nulovou šancí na záchranu je větší sranda, než se zdá. Voda a jídlo došly před 4 dny. Kyslík dojde zítra ráno. A přesto, až ztratím vědomí, budu snít o tobě. Jako vždy. Co řekl, že udělá. Vyhubil přesně 50% všeho živého. Prohráli jsme. My všichni. Přišli jsme o přátele, o rodinu. Přišli jsme o část sebe samých. To je bitva našich životů. Tohle musí vyjít, Steve. Já vím, že jo. Protože nevím, co bych dělal, kdyby ne. Potkali jsme se před lety, na letišti, v Německu. Hodně jsem tam narost. To je starý záznam. Ant-Man, no vím na tuty, že víte, kdo jsem. Stojí u dveří. To jsem já, můžu jít dál. Již brzy v kinech.